Tuto reportáž vám přináší televize Film Pro. Televize z vašeho regionu. Madame de Paris je název projektu, který zavítal i do Klatov. Zaplněný sál stálé divadelní scény se ponořil do typických francouzských melodií. V Klatovském divadle zazněly nejen francouzské, ale i česky zpívané šanzony. Vystoupila tam muzikálová, jazzová a šanzonová zpěvačka Radka Fišarová. My jsme do Klatov přijeli s programem, kterému říkáme Madame de Paris, a vznikl vlastně díky přání jedné úžasné dámy Ivy Klusalové, která mě oslovila, jestli bych nechtěla udělat nějaký program, který se tedy váže k Edith Piaf a k francouzským šanzonům, ale který by zároveň byl k mým 40, které jsem nedávno oslavila. Takže jsme vytvořili takový nový česko-francouzský program, který jsme dnes přivezli do Klatov. Já jsem za to hrozně moc ráda, protože Madame de Paris zkrátka mapuje spoustu francouzských zpěvaček a taky naší autorskou tvorbu, tak doufám, že se bude líbit, protože nám se tady teda líbí rozhodně moc. Budeme hrát české i francouzské šanzony. Z těch českých máme několik básniček zhudebnělých Jiřího Žáčka, což je básník, kterého mám od dětství strašně moc ráda. Jean Prévert napsal jednu básen, kterou právě Jiří Žáček přenesl do češtiny. A prosila za vezmi si do roha, tam kde tma voní povídí, slunce nesu a některé texty jsem napsala i já, a samozřejmě, co se týká těch francouzských, tak to bude Edith Piaf, Mireille Mathieu, anebo skladby z repertoáru Charlesa Aznavoura a dalších těchto velikánů, ke kterým já neustále vzhlížím a vzdávám jim jenom takovou malinkatou poctu. Radka Fišerová zpívá už od dětství, šanzonům se ale začala věnovat až později. Mě šanzony vpluly do života v podstatě už před 18 lety díky představení Edith Vrabčák z Předměstí, které hrajeme těch 18 let v Plzni. Bylo to představení napsané pro komorní divadlo v Plzni, teď už ho hrajeme v tom novém divadle. Já jsem za to hrozně moc ráda, je to pro mě neuvěřitelná příležitost a vzhledem k tomu, že jsem odrostla na country muzice, tak pro mě bylo skutečně nepředstavitelné, že bych měla začít zpívat šanzony. A jak vidíte, dneska je to 18 let. Edith Piaf se narodila ve stejný den jako já, nebo spíš já ve stejný den jako ona, 19. prosince, a tak nějak už mám dneska ten šanzon pod kůží a neumím si bez něj představit jediný koncert. Chcete vědět, co zajímavého se děje ve vašem okolí právě nyní? Jsme tu pro vás, vaše televize Film Pro. Jenom vás zdravíte a posílat pusu televize Film Pro. Vysílání je zcela zdarma, snadno ho najdete i na internetu. Sledujte v počítači i mobilním telefonu www.filmpro.cz.